Ahoj, tak po dlouhé době nějaké nové video. Na čo tu dneska jsme? Dneska vám zkusím ukázat všechny ty moje tajemství, všechnu tu moji magii ohledně toho sumo deadliftu. Takže vám ukážu celkově, jak se rozcvičuju, nebo co já považuji za nejlepší rozcvičku. Ukážu, co je u toho důležité a potom se přehoupneme k tomu deadliftu a ukážu vám všechny zásady, co dodržovat, aby ta technika byla efektivní, aby to sumo fakt bylo cheatingem. A dalo se zvednout hodně. Perfekt, tak jdeme do posilky. No tak ještě předtím, než začneme s jakoukoliv mobilitou, tak doporučuji aspoň 5 až 10 minut nějakého rozehřání, může to být třeba rychlá chůze nebo kolo. Co ty děláš? Teď vám ukážu cvik, jeden z mých oblíbených na to, abych si zlepšil rozsah pohybu v kyčlích, což je potom v sumo deadliftu úplně klíčové. A použiju na to takovouhle hodně tvrdou gumu, hodně tvrdý expander. Zaháčím si ho co nejblíž, tak aby to tlačilo tou ven. A v této pozici udělám tenhle ten stretch, jakoby motýlek tou jednou nohou. Já se ještě upravím ten expander, ať je fakt co nejvíc na té noze. A chvilku si tu nohu takhle tak mobilizuju, třeba i zatlačím rukou. A po chvilce můžu to trochu i stížit, že si přitáhnu spodní nohu a si vydržím v této pozici. A krásně to ten nohu otevírá. Super. Teďka další cvik. Tam můžeme kyčel zmobilizovat i do té vnitřní rotace. Takže zahakuji si to zase tady za nohu co nejvíc. Natáhnu se daleko, ať mi ten expander tahá spolu z pantu ven tímhle směrem. Jakmile se srovnáš, teďka co nejvíc uvolní boky a pasivně rukama zatlač koleno dovnitř. Co nejvíc, vydrž a klidně se můžeš i nahnout dopředu, do koleno. S rovnou chrbticou. Stejně to potom směrem ven. Zapnout prdel, zapnout buďáky a klidně to přenáhnout dopředu. A třeba 3krát takhle tak, dělat vydrž zase dovnitř. Teď natahám rukama to koleno dovnitř. A potom zase ven. Tak a to, čo si doteraz robil, je teda dostačujúce na to, aby si mobilizoval tie kyčle? Na tu mobilitu dostačující je, jenom tyhle všechny cviky mají jenom krátkodobý efekt. Aby si tělo zvyklo se v těch nových rozsazích, v tom novém rozsahu pohybovat, a aby ty kyčle byly aktivní, tak je ještě třeba přidat další cviky. A jako první vám ukážu rozmnožování v bočním planku, takhle tak s gumou kolem stehen. Do bočního planku, na loket a na koleno. Takto se zvednete a rozmnožíte zase dolů. Nahoru a dolů. Tady levou nohou teďka aktivně roztáhnu ten expander a pravá noha z pravé strany to taky zabírá, ale zase spíše jenom stabilizační. A klidně udělejte tahle 10 opakování na každou stranu a v tom rozložení klidně nechte nějakou kontrakci, třeba 5 sekund. Klidně až budou ty svaly kolem kyčlí, to znamená z boku, ze zadu, hodně pálec. Poslední mobilizační cvik, tak to si klepneme všude, právě úhly, i ta noha, co je za mnou. Vezmu si nějaký kettlebell, nemusí být extra těžký, to už podle pocitu. A teď se přivažujeme na jednu stranu a zpátky. Aktivně tímhletím protahuju čísla.
Čo robíš teraz? Teď vám ukážu ještě poslední takový aktivační stabilizační cvik na hřišti a na kyčle, který už přímo mě navádět do té techniky suma. Dal jsem si 2 expandery, které mě táhnou tady jak vidíš dopředu. Ustoupím si dozadu tak, aby mě táhali hodně tam, abych měl trochu problém se stabilitou. Už se stavím přibližně do té šířky postoje, jak jsem zvyklý na sumo. Vezmu si kettlebell a teďka z vrchní pozice jdu postupně dolů a otevírám kyčle. A vždycky se zastavím na 10-20 vteřin do té pozici a kousek níž. A se zastavím 10-20 vteřin, hlídám si, ať už mám absolutně rovně záda, ať už si představuju činku, že ji zvedám a zase jdu níž. V této pozici se může stát, že se trošku rozklepu kolena a pálí vás zadek a to je známka toho, že to děláte dobře. Ještě kousek níž. Ještě níž. Zase i po cestě zpátky můžete na chvilku zastavit a nahoru. A třeba 2 takové výdrže kolem minuty a půl celkem a máte rozcvičku za sebou. Tak, už jsme rozhýbali ty kyčle, můžeme jít teda na deadlift? Skoro jo. A ještě bych doporučil jednu věc. V deadliftu budete potřeba mít aktivní i křídla, latissimus. A na to mě vyhovuje, když se toho tak zahačím expander za něco, co je nahoře, to může být nějaké zhybové držadlo nebo klep. A nataženýma rukama, tak nataženýma jako u deadliftu, tahám směrem dolů a cítím křídla, jak se zase zapojuju. Tady ve spodní fázi můžu klidně chvilku vydržet, cítit to, představit si, jak jsem účinky s deadliftem. Klidně 2 sérky po 12 a bude to úplně stačit. On ten cvik jde udělat i na kladce, můžete si to vybrat podle sebe, co vám bude víc sedět. Tak, už máme naloženou činku a první 2 zásady k tomu deadliftu, co bych řekl. Vždycky, když se připravujete k tomu, že budete zvedat, tak myslete na to, ať jste úplně nalepení na čince. Tam vlastně ta činka u suma nejde od těla vůbec. Možná když si stoupnu, tak jsem centimetr od činky, ale jakmile už si trošku dřepnu, tak jsem na dotek a to se nezmění po celou dobu série. To znamená, jakmile chytnu činku, dotýkám se, není tam ani milimetr mezera. Další věc, když si činku chytnete, ruce musí být naprosto kolmo dolů. To znamená, z pohledu zepředu, ne do strany, protože bych si zbytečně prodlužoval dráhu. A ještě důležitější, to je při pohledu z boku, protože můžeme se podívat, jedině s rukama, když jsou svislé, tak můžu efektivně zabrat. Když bych byl vepředu, už nezaberu nohama, když bych byl zase moc vzadu, tak nezaberu vůbec. Zabral bych a stejně bych se nejdřív přihoubil dopředu a pak bych začal zvedat. To znamená absolutně kolmo, ruce dolů, ani 1 cm tolerance. Je to naprosto zásadní. Další zásady, co je třeba dodržet, tak doporučuji mít úplně rovné záda, taky ani centimetr odchylku, fakt žádné placení ani spodních, ani vrchních zád, suma bych to držel striktně. A teď to je důležité, na co hodně lidí zapomíná, jakmile se připravíš, že budeš zvedat činku, tak nejdřív je třeba se dostat do napětí. To znamená, činka třeba váží 200, ale já už zvedám jakoby 40-50 kg a z téhleté tenzi se ještě připravím tak, že současně tlačím kolena od sebe. To znamená, vytvořím takové dvojité napětí ve směru nahoru za činku, současně tlačím kolena do stran a jakmile tuto dvojitou tenzi vytvořím, teprve můžu začít zvedat. Každé opakování v každé sérii. Takže srovnám se, už jakoby zvedal rovně nahoru tu činku, ale nezvedám. A současně tlačím kolena od sebe. Všechno je napjaté, už se nic nehýbe, teprve zvedám. Potom ještě takový malý tip.
co se týče té přípravy předtím, než začnu zvedat, tak stejně jak jsem udělal tu dvojité napětí, tak ještě k tomu můžu přidat tu aktivaci laticimu, co jsem dělal s tou gumou. To znamená, ještě jednou ukážu. Srovnám si postoj, jsem co nejblíž čince, držím rovné záda. Tahám nahoru už za činku, tlačím kolena od sebe, jak to jde. A současně činku tlačím lehce na sebe a tím aktivuji laticimu. Jak se tohle všechno spevní, zvedám. Môžeš nám ešte niečo povedať k tomu úchopu? Toho, jak držet činku, těch možností je dost hodně, ale za sebe doporučuji jenom 3 varianty a to je buď jenom dvojitý nadhmat klasický u rozcvičovacích serek, nebo potom hook grip, že 2 prsty jdou přes palec, a nebo pokud trénink je nějak objemný a ten hook grip už je unavený, tak klidně používat trhačky. Prečo teda ten hook grip? Jde o to, že ten hook grip je na obě strany symetrický. A oproti dvojitému nadhmatu se hook gripem dá udržet opravdu velká váha. Když to chytneš jenom takhle nadhmatu, tak u těžší váhy už i už 150 se ti stane, že se ti ta činka vykutálí z ruky. Jakmile si to zamkneš přes ty palce, tady vytvoříš ještě jednu plochu a ono se to jakoby kutálí z těch ruk na obě strany. Je to na jednu stranu o ten palec, na druhou stranu o zbývající prsty. Tím se to zamkne a můžeš udržet daleko víc. Ale aby ten hook grip fungoval, často vidím chybu, že lidi si nedostatečně natřou magnesko nebo mají spocené ruce. U lehčích vah to nevadí, ale jakmile budeš zvedat 300 plus, nebo to pocítíš možná už i u 250, je to fakt to nejdůležitější. Ruce si úplně vytrhnout od veškeré mastnoty, od vlhkosti a nanést magnesko úplně na každý čtvereční milimetr i na nehet a to dodržovat u všech pracovních sérek úplně důsledně. Potom, když to dobře chytnete ten hook grip, opravdu překryjete hlavně ukazováčkem, teda prostředním prstem, palce, tak pak to drží jak přibité. Když si na to zvyknete, tak možná i líp než trhačka. No ale všetci zvedajú střídavým, ne? Tak prečo nie? Hodně lidí zvedá střídavým úchopem, možná i většina. Ano, má to tu výhodu, jak jsem říkal o tom vykutálení z ruky, tak z jedné ruky se mi to kutálí na jednu stranu, z druhé na druhou. Tím se to pěkně zasekne a já taky jsem podobně jako tím hookem schopný udržet hodně. Problém je v tom, že ten úchop je nesymetrický a když budete zvedat, trochu se ochuzujete o výkon. Vždycky tím souměrným úchopem se můžete ještě víc našponovat, více natlačit na činku oproti tomu střídavému. Další nevýhoda, hodně lifterů si časem u toho střídavého úchopu utrhne biceps. Není to vůbec výjimka, stává se to fakt hodně a u hook gripu jsem nikdy neslyšel případ nějakého takového zranění. Proto já doporučuji opravdu už od začátku trénovat ten hook. Ještě potom mám jeden takový tip, docela důležitý, a to je, jak u toho deadliftu dýchat. Určitě jste slyšeli dýchat do břicha a takhle. Já vám to zkusím trošku názorněji ukázat, jak to je ideálně. Zkuste si třeba úplně mimo ten deadlift lehnout na záda, tak jak máte jakoby celé záda, tady nemáte díru pod bedrama, a dát si nohy nahoru, takže máte všude pravé úhly. Možná i maličko dopředu. Položte se a zkuste si nahmatat tady v číslech body a zakašlat. A uvidíte, jak vám to tlačí vzduch proti těm prstům. A tímhletím způsobem se zkuste nadechnout. Měli byste tím dechem tlačit proti těm prstům. Nejenom, jak se říká, nadechnout do břicha, že se bude nafuklat jako tady, ale spíš ten vzduch tlačit úplně dolů, jak jsem říkal, proti těm prstům. A tohleto se naučit v leže a potom to aplikovat do toho deadliftu, že jak tam je to trojité zpevnění, zaberete, nadechnete se přesně do těch míst a potom s zapojeným dechem zvednete činku až nahoru. A to je celý magic.
A ako postupuješ v pridávaní váhy na činku? Nebojím se úplně jako první váhu si dát fakt něco malého, 60-70 kg. A už na to lehké váze se snažím dodržet všechny zásady té techniky, které jsem vysvětloval. A zvednu tu činku jenom jednou. Chci si jenom osahat tu váhu, hlavně se nechci vyčerpat pro cvičky nebo napumpovat. Jakmile to udělám, dám si pauzu, přihodím si třeba na 100 kg. Zase zvednu to jenom jednou. A takhle tak postupuju po jedničkách po 30 nebo po 20 kg, někdy i méně, nahoru až k pracovním cerkám, které můžou být na různé počty opakování v závislosti na tom, jaký mám ten trénink napsaný ten den. Může to být hodně opakování nebo málo serek, více serek, tam už potom je hodně možností. Zásadní je, u té rozcvičky si zvykat na tu zátěž, ale nijak se nevysílit a už vůbec nenapumpovat. Když se to tak stane, úplně nejhorší, co člověk může udělat, zvedat nějakou těžkou váhu po nějaké pyramidě. To znamená, zvedl bych si těch 60 kg 20krát, 30krát, potom 100 kg bych si zvedl 15krát a než bych si dostal třeba na 300, tak bych už byl napumpovaný a unavený a tím bych vytvořil úplně to největší riziko zranění, co může být. To, myslím si, že to je stejně rizikové, jak kdybych to chtěl zvedat za studena. Potom k tomu sumu a k tomu, kolik to může přidat na váze. Přišel jsem na jednu takovou věc, že to sumo začne být hodně efektivní ve chvíli, když přijde startovní pozici, se tam podaří mít záda víc vertikálně než stehna při tom pohledu z boku. Jakmile se dostane do takové pozice, tak z toho můžete vytěžit strašně moc a tehdy se to sumo stane tím cheatingem. A schválně se zkuste sami natočit z boku, jak vám to vychází. A pokud máte ty záda víc předkloněné, nesnažte se tu činku poddřepnout, nebude to fungovat. Zase tam půjdou ramena dozadu a to už jsem vysvětloval, proč je to neefektivní. Spíš se snažte pořád pracovat na té mobilitě kyčlí, ať je můžete otevřít při tom liftu, ať se můžete na tu činku ještě víc namáčknout. A pokud máte trochu výhodné pákové poměry, tak se dostanete do téhle výhodné pozice. Jasně, potom hrstce z vás to určitě nepůjde, možná není sumo úplně pro vás. Tak můžeš ukázat, jak by to bylo teda zle? Pro příklad ukážu, jak to sumo je neefektivní. Jo? Myslím si, že jde vidět z boku, že jsem hodně předkloněný zádama a stehna mám docela vertikálně, podobně jako u klasiky. Zkusím si trochu rozšířit postoj. Opravdu otevřít kyčle, jak jenom to jde. Ruce mám vertikálně a teď si myslím, že mám záda mnohem vertikálněji než stehna při pohledu z boku. A to je ono, tam se potřebuje dostat. Potom, co jsem myslel tím poddřepnutí. Někdo se tam nedostane, tak se snaží poddřepnut. A tady je problém v tom, že má ramena za činkou. Když v této pozici zaberete, tak vás to nejdřív hodí dopředu, zase do nevýhodné pozice a teprve budete zvedat. No, tak už končíme s deadliftom. Chceš nám k tomu ještě něco povedať? Jo, ještě jeden takový tip, určitě jste teďka viděli, v jakých botech jsem zvedal. Není to nic moc, mají vysokou podrážku a není to moc stabilní. Já jsem si tam nakladal 70 kg, takže to ničemu nevadilo. Ale pro dobré výkony určitě doporučuji mít nějaké boty s co nejtenčí a plochou podrážkou, nějaké ve stylu Conversek. A možná vám budu sedět i kdybyste sehnali kotníkové. A hlavně tam je úplně plochá podrážka a tenká. Dobré, super. A pak do komentářů mi můžete napsat jakékoliv dotazy, co byste ještě o tom tu chtěli vědět, nebo nějak specifikovat víc to, co už jsem ukazoval. No a taky já můžu klidně jednou za týden nebo za 2 týdny natočit nějaké takové video, rád to udělám a můžete mi rovnou psat tipy, co by vás zajímalo. Perfekt, tak čus. Tak čus.